Na česko-rakouských hranicích v Hatích u Znojma se nachází Excalibur City. Velmi oblíbené nákupní a zábavní centrum pro celou rodinu. Otevřeno je 365 dní v roce. Naleznete zde free shop, parfumerii, walking humidor a spoustu obchodů a butiků, také zvířecí centrum, zážitkové restaurace, Asia Bazar, wellness and beauty centrum, dětský zábavní park Merlin's Kinderwelt a největší muzeum jukeboxu a pinballu na světě, Terra Technica. Ubytovat se můžete v Mobilheimové vesničce Merlin's Camp a v jukebox hotelu. Excalibur Free Shopu nakoupíte za skvělé ceny. Najdete zde nabídku ušlechtilých destilátů, vín a sektů z celého světa. Dále cukrovinky, hračky a walking humidor. Parfumérie nabízí parfémy a kosmetiku světových značek. Nechybí ani luxusní doplňky a sluneční brýle. Nově můžete veškerý sortiment nakupovat také online na www.excaliburshop.com. Excalibur City se také skvěle najíte. Nabízí tu plno zážitkových restaurací od klasické selské až po americký diner bar s nabídkou stylového občerstvení. Pokud máte rádi pizzu nebo čínské jídlo, restaurace Phoenix pro vás bude tou správnou volbou. Všechny děti jistě okouzlí Merlinův dětský svět. Naleznete v něm více než 200 atrakcí na zemi, ve vzduchu, ve vodě, venku i pod střechou. Nabízí zábavu pro malé i velké. Vstup je zcela zdarma. Atrakce se zde platí vlastní Excalibur měnou, tokeny. Jsi zkušený jezdec už, jak často sem k Merlinovi jezdíš? Jezdím sem hodně často s mamkou a s taťkou a před týdnem jsme tady byli s táborem. Děvčata, jak se vám tady v Merlinově dětském světě líbí? Je to tady super. Super. A která atrakce vás nejvíc baví? Tahle věž, nebo tamhle ta vylítající žabka, nebo co to je?
Jak se ti tady v Merlinově dětském světě líbí? Dobře, parádně. A která je tvoje nejoblíbenější atrakce? Tahle skříkací loď. Pro milovníky adrenalinu tady mají například motokáry a čtyřkolky. Atrakce, které se těší velké pozornosti i dospěláků a teenagerů. Do konce září probíhá v Merlinově dětském světě skvělá akce. 50% sleva na nákup tokenů. Užijete si tak skvělou zábavu za poloviční ceny. V roce 2017 zde bylo otevřeno největší muzeum jukeboxů a pinballu na světě, Terra Technica. Na ploše 8500 m² naleznete více než 850 jukeboxů, 300 pinballových automatů, stovky videoher a ostatních kuriozit ze světa hudby a filmu. Celkově více než 2000 exponátů od roku 1880 až po současnost. Obdivovat zde můžete jedinečné automobily značek Ford, Cadillac či také originál Batmobile. Téměř všechny instalované exponáty jsou funkční a můžete s nimi zažít spoustu zábavy. Stylové ubytování přímo v Excalibur City. Non-stop otevřený hotel, který nabízí 36 plně vybavených stylových pokojů se snídaní. Každý pokoj je zasvěcen známému hudebníkovi nebo hudební skupině. Ubytujete se raději v pokoji Queenů nebo Karla Gotta? Další možností ubytování je také mobilheimová vesnička Merlin's Camp, která nabízí všem návštěvníkům možnost strávit poklidný pobyt v moderně zařízeném kempu. Celkem 28 mobilheimů pro 4 nebo 6 osob je rozeseto v parčíku plném zeleně, vodních prvků či dětských prolezaček.
Nachází se v klidném prostředí na okraji Excalibur City, obklopeného přírodou, cyklostezkami, nedalekými sklepními uličkami, zvinnými sklípky a téměř na dosah ruky začíná vyhlášený čarokrásný Národní park Podyjí. Excalibur City se rozhodně nudit nebudete. Nákupy možná zvládnete rychle, ale zábava je zde minimálně na celý den. Takže když pojedete na dovolenou, ať už letní nebo zimní, a pojedete přes hraniční přechod Hatě, zastavte se. Jitka V. Pánková, Jihomoravská internetová televize, Brno TV.